Ahoj, děti, jsme na straně 6, nadepsané A6, a budeme pokračovat druhým cvičením, které má velice krátké zadání. Všichni najednou přečteme: Počítej! Tak budeme počítat příklady, které jsou takhle pod sebou. A hele, tady je něco zajímavého. 9 minus 3. 19 minus 13. Pojďme si to ukázat na dopočítadle. Takže co tam je? 9 minus 3. Ta devítka se mě nepovedla. Fuj, znova. Tak, ta už je lepší. 19 minus 13. Tak, 9 minus 3. Takže odčítání odzadu jako kdybych měl 9 koleček, mám 9 políček. 9 minus 3, odzadu budu škrtat, čili zakrývat. A výsledek 9 minus 3 rovná se, jasně, víte všichni, 6. Tak já si to takhle vyndám. Tyhle 3 jsem škrtal a tohle mě tady zbylo. Tak a teďka druhý příklad, 19 minus 13. Takže 19, no a uberu 13. Takže to složím z desítky a ještě 3. A kol Hele, já můžu tu šestku vzít a tady mě to přesně padne. Takže fajn, 19 minus 13 rovná se taky 6. Hele, když je tady a tady desítka, takže vlastně potom já počítám 9 minus 3. Hm? Tak, to je taková nápověda. Do těch dalších příkladů vrátíme se. Kolikže bylo 9 minus 3? 6 a 19 minus 13? Taky 6. Tak zkusíme ještě. 8 minus 7 rovná se. A 18 minus 17 rovná se. Hej, jsou desítky, tady nám to zbylo. Tak 1. Hele, tech, ty další tři krátké sloupečky zkuste sami. Takže přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak máte? bezvádny. Tak se podíváme na řešení. Tohle jsme počítali spolu, ano, to máme, 1, 1 máme taky, a teďka dál jste pokračovali. 5 minus 2 rovná se 3, 15 minus 12 rovná se taky 3. Předposlední sloupeček, 6 minus 5 rovná se 1, 16 minus 15 rovná se taky 1. 7 minus 4 rovná se 3, 17 minus 14 rovná se 3. Máte? Skvělý. Ale tohle bych chtělo ještě procvičit. Tak pojďme sem. Hele. Pexaso. Já si to tady nastavím, že jsem sám. Hra pro jednoho. A co tady mám dělat? Hledání dvojic příkladů se stejnými výsledky. No, hele, já začnu od toho nejlehčího. Dvě minus 1, to se rovná 1. Hele, takže i 12 minus 11 by mělo být stejně, tak jedna. Ano, tak 8 minus 2, to se rovná 6, takže 18 minus 12 rovná se 6. Taky, tak a 9 minus 4, spočítejte a ukažte mi políčko, které mám otočit, které má stejný výsledek. Jo, hnedka pod tím. Dobře. A teďka v obráceně. 17 minus 13 rovná se... Čím si pomůžete? 7 minus 3 a to se rovná 4. Tak. 5 minus 2 rovná se 3 a 15 minus 2 rovná se taky 3. 6 minus 4 rovná se 2 a 16 minus 14 rovná se taky 2. Výborně. Všechno jsme to zvládli a já si myslím, že umíte, umíte že jo? počítat takovýhle typ příkladů.